Ahoj holky. Chtěla bych vám říct svoji zkušenost, kterou mám s Eliščinou prací a s úžasným salonem, kterým jsem si prošla. Tak v podstatě jsem si až teď uvědomila tu obrovskou změnu, která se u mě udála, a jsem za to nesmírně vděčná a musím říct, že v podstatě do dnešního dne jsem si to neuvědomovala, protože jsem na to úplně zapomněla, že jsem měla nějaký velký problém. A je to teda tím pádem, teď musím říct, obrovská pecka, protože do salonu s Eliškou jsem šla, protože po porodu jsem měla problémy s inkontinencí. Nemohla jsem běhat, skákat. Můj milovaný sport badminton mě vždycky doháněl k šilenství, protože když jsem doskočila, tak jsem ho nemusela utíkat na záchod a bylo to celkem hodně nepříjemný. A zkoušela jsem si sama doma cvičit pánevní dno, ale vůbec to nemělo žádný efekt. Dívala jsem se na různá videa a nic nějak nezabíralo. Ale od doby, kdy jsem potkala vlastně Elišku, vyslechla jsem si to, co sdílela, to, co natáčela, a měla jsem možnost s ní pracovat i osobně, tak od té doby se všechno začalo nějakým způsobem měnit, pro mě až zázračně, protože vůbec nebyla potřeba, abych cvičila 10krát denně, ani abych cvičila 5krát denně, u mě ani abych cvičila 3krát denně. Mně stačilo, že tam vůbec byl ten záměr, že jsem začala se věnovat svému tělu a své svatyni a pánevnímu dnu. A posílala jsem i myšlenky samozřejmě k posilování močového měchýře. A já jsem si vlastně uvědomila, že najednou vůbec nemám ty problémy a že když hraju badminton, takže vůbec nemusím. Vždycky jsem měla obrovský stres, že jsem si nedala slipovou vložku a že co, když doskočím a teď to tam ze mě vyletí a ono už nic se neděje. A až vlastně dneska, když jsem tady teď s Eliškou společně natáčíme, tak vlastně se mi na to zeptala a mě to došlo. Mně to úplně najednou došlo, že žiju úplně jiný život a že jediný možná, co mi ještě zůstalo z minula, že když si chci pčíknout, tak překřížím nohy. Ale nevyzkoušela jsem, co se děje, když je nepřekřížím, jestli je to OK nebo ne. Ale vůbec už tady ten obrovský posun je. A to jsem ještě nezačala pracovat s vajíčkem. To vajíčko mi teprve teď Eliška osobně přivezla a teprve teď začnu, takže věřím tomu, že za měsíc už, když si pčíknu, tak nebudu muset křížit nohy a moc se na to těším. Takže tohle to je opravdu moje zkušenost, kterou já nazývám jako zázrak. A je to obrovská vděčnost z mé strany vůbec, že mi Eliška přišla do života a že jsem do toho šla a prostě já děkuju. Děkuju Elišku moc. Pojďte do toho taky, stojí to za to. Nebuď suchá buchta, najdi svou náplň. Aloha, děloha.